klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat, vstávat a cvičit. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ale proč? Protože ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, jde se do práce. Ale proč? Protože práce šlechtí. Chytej! Jdeš se na vejlet. Teď si mě málem přizabil. Nevíš náhodou, na co mám táhnout 4 činky? Kdyby si jedny ztratil, máš náhradní. A ty taky máš náhradní. Jedny náhradní stačí pro oba. A nezdržuj. Takhle využívat menšího kamaráda je špinavost. A jdi si na vejlet sám. Tak už se nezlob, tarouši. Pojedeme na vejlet parníkem. To je nápad. Hurá! Ahoj, kapitáne. Ahoj. Kdy vyplujem? Nevyplujem, nejsou lidi. A králíci by vám nestačili? Králíci? Taky dobrý. Jeden topit, druhý odstrčit tak ke kormidlu. Rozkaz, kapitáne. Pomoc! Topím! Muž přes palubu. Pomoc! Pomoc! Plnou parou před. Topiči top, nebo se nehnem z místa. To tam spíš, nebo co? Raz, dva, tři, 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 raz, dva, tři. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Hurá! Přidej, přidej, přidej. Hurá! Dobrý, topiči, dobrý. Správně jsme jim to natřeli. Jenže já jsem dočista grogy. Topiči, přiláž. Co to děláte? Zastavte! Hrom do toho! Pomoc! Pomoc! Topím! Pomoc! A co můj auták? To byla vaše vina, pane. Koukejte ho vytáhnout a honem. Nemáme na to prostředky. Tak vy ho nevytáhnete.
Už jsem řekl, nemáme na to prostředky. Vy vás jste až moc lacino, já jsem totiž bejvalej zápasník ve volném stylu. Tak mi aspoň hoďte záchranný kolo, já jsem špatný plavec. Tak co? Bobe, jsme bez kormidla a bez kapitána a musíme opustit loď. Nahoře řádí tajfun. Že to byl, Bobe, ale docela pěkný vejlet. Moc pěkný. To nic, příště budu topit já.